My man Roy. Foster. How you doing, Cass? No tak jak se máš? Je to dobrý. Já se na tebe koukám, byl jsi na pláži, jsi pořád hezky opálený. To vypadá perfektně. Jsi připravený k závodu? Jsem a ty? No já také. Čím jsi to naplnil? No hele, to je speciální. To je můj super racing, benzín. Podívej se na tohleto běžet tak rychle, že ty ostatní budou jenom koukat a nebudou se stačit divit. No to se mi líbí, tohleto. Máme toho 50 kalonů. Na tohle bysme vydělali milion dolarů, tohle bysme mohli podat nějaký velký benzínový společnosti. A do konce života bysme už nemuseli nic dělat. Viděl jsi někdo Harryho? Já myslím, že ho slyším. Krásný příjezd. Je mrtvej. Ten se nikdy nemůže zabít. Viděli jste to, to bylo špičkový. Já se vám omlouvám. Každou chvíli by tady měly být holky. Harry, tak ty jsi asi vyhrál, byl jsi tady dřív než my. A tohle je hrozný v tomhle autobusu, úplně mi to srazilo pod prsenku. Ahoj, Richard. Hi, Rachel. Hi, kids. Hey, is Bobby ready to hit the desert? Boy, can I see a second, please? Baby, nechce s námi na poušť, můžeš mi vydovat chvilinku, co se děje? What's that? Bobby is not feeling so hot today. Bobby se opravdu necítí dobře, nikdy jsem mu nevidla v takovémhle hrozném stavu.